tady parcelu, tamhle bandu učitelů. Tak sledujte tu melu, co tady teďka předvedu, jo? Jsme drsný, jako život sám, jsme kontroverzní jak Ku Klux Klan, jsme slavný, jak Hana Zagorová, jsme ostrý, jak Pila Motorová. Jo, tak sledujte mý slova, nebudu to říkat znova, jo? Bordel! Bohatší než ropní magnáti, krutý jako kati, žádný saláti, jsme rychlejší než Trinity, jsme 8B, víš to i ty, víš to i ty. A ty to víš taky, jo. Bordel! Přišli jsme vám ukázat naši show, lidi skáčou, pískaj, tancujou a řvou. Jsme 8B, jsme lidi z našáku, třída plná ulejváků a cucáků. Každý z nás má 5 baráků a do školy jezdíme v meďáku. Děkuji všem učitelům, co to s náma vydrželi. Dík. 8 let v tahu, aby máme poprvé. Legraci, máme kladný vztah k práci, makáme jak draci. Jo, teď čekuj moji taneční kreaci. Lidí mraky, hlavně mozarťáky, co dělají tlaky, že se chtějí chodit taky. Že tato škola je celkem vysoká a ne úplně každý na ní má. Ale my jsme ty, co došli až sem, takže teď už je doufám jasný všem, že dřív než odsaď vypadne. Hůc to pekelně to tu rozjede. Jo, a to takže hre. Jako život sám, jsme kontroverzní jak Ku Klux Klan, jsme slavný jak Hana Zagorová, jsme ostrý jak Pila Motorová, tak poslouchej mý slova, nebudu to říkat znova. Jsme krutý jako kati, žádný saláti. Jsme 8B, víte to všichni, tak házejte prachy. Chcem slyšet tím leuchem, jak svištěj vzduchem. Jo, pojďte lidi. Tak čau, byli jste skvělí. Ty krávo! To nálež tohle! Kubin vám tady předved, jako, jak se tady mezi sebou dorozumíme, chápete? Čtyři lidi v 8B.